Dobrý den. Vítáme vás u 37. vydání zpravodajství Kotva regionu k 28. září 2017 v délce 4 hodin. Každá naše hodina vysílání začíná v každou celou hodinu letního času. V první hodině uvádíme 5 reportáží. V první uvádíme tiskovou konferenci vedení města Kuřimi k druhému vydání publikace turistického průvodce. Ve druhé jsme položili 2 otázky primátorovi města Brna Petru Vokřálovi. Ve třetí vás seznámíme s první polovinou podzimní části mužských fotbalistů FC Kuřim. Ve čtvrté vás letos po třetí zavedeme na mysliveckou střelnici v Moravských Knínicích na memoriál Jaroslava Fajta. A v páté se otočíme za začátkem sezóny házenkářů SK Kuřim v kategorii starších žáků při sledování části druhého poločasu utkání SK Kuřim A MCV Maloměřice. Ve druhé hodině vysílání uvádíme první část předprázdninového koncertu žáků základní umělecké školy a v obrazové koláži uvidíme výstavu výtvarného oboru základní umělecké školy a výstavu fotografií kuřimského fotoklubu v Kotelně, která probíhá ve dnech 25. září až 5. října. Ve třetí hodině vysílání uvádíme premiérově střihový záznam druhé ligy házené mezi SK Kuřim a Sokolem Julianov. Ve čtvrté hodině reprizujeme zpravodajskou relaci minulého čísla zpravodajství.